Proto jsem mluvil s Blackburnem a on se mě zeptal, co se změnilo, proč se vracíme domů. A já řekl nic. Ale to není pravda, víš. Myslím, že se změnilo všechno. Já jsem se změnil. Než jsem sem odjel, ptal se mě kamarád. Tenkrát jsme všichni odjížděli. Zeptal se mě, proč jdete bojovat do války, která není vaše? Myslíte si, že jste hrdinové? Tenkrát jsem nevěděl, co na to říct. Kdyby se mě zeptal znovu, řekl bych ne. Řekl bych, že ani náhodou. Nikdo nechce být hrdina. Ale někdy to tak dopadne. Až se vrátím, zajdu za tvou mámu a za tátu. Během akce zemřelo přes 1000 Somálců a o život přišlo 19 amerických vojáků. Má lásko, jsi silná a dokážeš zvládat život. Miluju tebe i děti. Prožívej dnešek i zítřek. Každý den prožij naplno. Směj se a nikdy se nevzdávej, i když to bude těžké. A na závěr, má lásko, až půjdeš večer přikrýt děti, řekni jim, že je mám rád. A pak je za mě obejmi a dej jim za tátu pusu na dobrou noc.